Ahoj všichni, já vás vítám u nového vlogu, jestli nic nevidíte, to vůbec nevadí, já jsem stávala ve 4 ráno, taky jsem nic neviděla, vůbec nestíhám, už mám 4-hodinový zpoždění a ještě mám cestu naplánovanou, tak že absolutně vůbec nevím, jestli to letadlo stíhám, ale letím do Amsterdamu, poprvé poletím letadlem a fakt se těším, takže vy se koukejte a já jdu do auta a jedu odvíst babičku přes celou Prahu do Vršovic. A z Vršovice pak vracím v 8 ráno ve špičce na letiště, takže držte palce a koukejte, jak to dopadne. Tak, já už jsem teď odvezla babičku, vysadila jsem jí. Celou dobu jsme poslouchali Evropu 2 a je tam show Patrika Hezuckýho, Leoše Mareše a Viktorie Velvet. A oni jsou pesky jelí. Jak tu Viktorie prostě úplně žeru. Ona je úplně prostě bezkonkurenční. No a já teď jdu na letiště a teprve teď začínám mít fakt jako trému. Jedu. Já jsem na letišti! Oh my gosh! A já jsem zaparkovala. Lidi, mazec. A teď letím sama, letím bez rodičů, letím bez chlapa a letím bez Elišky prostě, takže to je úplně něco šíleného. Já vůbec nevím, jak to tam bez ní zvládnu, protože jsem bez ní byla akorát jeden den a to jsem byla u kadeřníka. Takže to bude jako ještě hustý. No, každopádně já teď jdu najít terminál 2 a nějaký oficiální vstup a pak musím najít lidi, s kterýma letím. Tak to je roztomilý. Jinak vás zdravím z Amsterdamu, žiju. A jsem taková frérka, že jsem si zastřihla jenom s baťohem, nemám žádný kufr. Hádejte, kde jsem byla shopovat. Teď tady čekám na kamarádku před Primarkem a pak už si půjdeme sehnat jenom taxika a jdeme se převlíknout a pak jdeme na večeři. Jenom doufám, že je to slyšíte, protože to držím. Vidíte ty sýry? A tady něco mám? Horko. Ježiši Maria. Tak to je bomba. Ale koukejte. Co jsme mysleli, jako jsem víc, ono to takhle možná nevypadá šíleně, ale je, a tady jsou na mé stole, já si nedokážu představit, že bych tady třeba byla víno. A pak jako šla tohle místo dolů, nebo se tady dala nějaký ten jejich koláček prostě. Že jo? Ano. Takže jdu, jo? No. To nechcete. Už to nekončí. Většinou jsem hotová, je asi 11:30. Vypadám tak, jak vypadám a právě se vracím na svůj hotelový pokoj. Jsem umluvená, jsem utěpaná
A bude to vypadat asi takhle. Ne, už fakt nemůžu. Nachodili jsme dneska asi přes 12 km, nejsem na to zvyklá. Je 11:30, já jdu spát, ráno v 7 stáváme, jdeme na snídani a pak konečně jedeme do výzkumného centra, na čiž se strašně moc těším. Bude to super press trip a pak večer hned jedeme na letiště a letíme zpátky do Prahy. No a byli jsme se podívat, jak vypadá noční Amsterdam. Holky mě zatáhly na red lights. Já to dál nebudu rozebírat, kdo ví, kdo je red lights, tak ví. Já jsem z toho místa měla strašně smíšený pocity. Absolutně vůbec nevím, co jsme tam dělali, proč jsme tam šli, jako asi to bylo zajímavý. Ale je to zvláštní místo. Přemýšlela jsem tam nad osudama, takže asi tak. No a pak jsme skončili tady v hotelový restauraci, v hotelovém baru, kde jsme si dali piña koládu. Zakončili jsme tak den a já už jdu teď fakt spát. Takže se na vás těším zase ráno a dobrou. Tak já vám přeju taky krásný dobrý ráno, my jsme teďka právě v Utrechtu a jdeme se podívat do výzkumného centra, celý nutrice, jak to tam všechno je, jak to tam vypadá, jak to tam chodí a jsme na to všichni zvědaví, takže se těším. Tak my už máme po přednášce a teď vám tady ukážu, co máme k obědu. Jsme z toho úplně hotoví. A jaký to je na té přednášce, vám povyprávím později. Takhle nějak, jak to teď natáčím, to vypadá v té výzkumné laboratoři a líbí se mi na tom všem jedna věc. Nikdo nám tady necpe jakoby produkty, ani Nutrilon, žádný nutridrinky, žádný já nevím co všechno. Tohleto centrum je opravdu jenom výzkumný a porovnává a zkoumá se tady složení mateřského mlíka, mlíko jako takový samotný, jakože mateřský. A já jsem z toho odvařená, že ačkoliv jsme jeli na press trip z nutricí, už mi všichni odchází, že ačkoliv jsme jeli na press trip z nutricí, tak to vlastně není o Nutrilonu, ale opravdu o mateřském mléce. Tak my už máme po přednáškách, po výzkumu, já jsem z toho úplně hotová. Ten systém tady, ta nadšenost lidí, to je něco neskutečného. Ty lidi jsou neskutečně optimistický a třeba 20 let prostě dělají jeden a ten samý výzkum složení těch mlík, aby je mohli upgradeovat a přizpůsobovat dětem a době a všemu možnému. No, každopádně já teď čekám my teď čekáme na autobus a až přijde autobus, tak jdem na letiště. Ale máme zhruba, si myslím, že ještě 3 hodiny do odletu, takže vůbec nevím, co budeme dělat. Ale asi půjdeme jako nakupovat a někam se najíst, no. Takže tak. Taught me, even when you're not around.
já jsem Korše doma, dojela jsem z Prahy, frajerka jsem si to dala hezky na dálnici rovnou, že jo, do Hradce Králové, což znamená opět na druhou stranu republiky jsem si 30 km zajel, pak jsem se vzal táčet, protože jsem si myslela, že to dám, ale nedala. No a jsem unešená, mám ještě chuť holkám prostě napsat, jak to bylo skvělý, jak jsem si to užila. Když jsme se loučili, tak jsem měla na krajičku a nechtěla jsem být trapná, protože zase za dlouho všechny jakoby uvidím, ale dalo mi to hodně. Fakt jsem plná dojmů, zážitků, bylo to úžasný, opravdu skvělý. I v Čosinčo, vy jste prostě úplně nejlepší, jste fakt borky a mám vás fakt jako ráda. No a celá nutrice je prostě ten komplex toho, všichni ty vědci, já už nevím, co jsem vám říkala do videa nebo neříkala, ale vůbec to nebylo o Nutrilonu jako takovým, vůbec. Bylo to o mateřském mléce, o kojení, o taktice, o laktobacilech a o tenkém střevě, o dietě, o správné stravě a o těch výzkumech, co právě mateřské mléko obsahuje. A pak právě úplně v krajních mezích, někde o nějakých strojích a nějakých jakoby těch výzkumech, který teda pak jako dělají na základě mateřského mlíka, aby právě mohl vzniknout, aby mohl vzniknout Nutrilon. Já jsem strašně ráda, že jsem měla tu čest tam být jako první, mezi prvníma, úplně mezi prvníma. My jsme vlastně od Nutricie byli první lidi, kteří tam letěli z celého světa, ačkoliv působí ve více zemích prostě, takže to bylo něco neskutečného. Jsme počítali výzkum, jeden konkrétní, kde před 20 lety na to přišli, takže mě bylo 5 a před 10 lety to začali dávat teprve fakt jako fest dokupy. Uběhlo 10 let a oni mají hotový ten projekt, takže jako o tom se určitě včas dozvíte. Neskutečný, opravdu neskutečný, já jsem strašně šťastná a jdu to všechno vylíčit domů a hlavně je půl jedný, ale prostě já budu tak sobecká matka, která tu Elišku prostě zulíbá, protože se mi chce úplně brečet, když na to myslím, že už jí obejmu 2 dny a šílený, máme mezi sebou pupečník, takže já se s váma fakt loučím, děkuji, že se to video dokoukali až do konce, já jdu zulíbat tu moji kozu mrňavou a pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa, ahoj!